naše konference pomalinku končí. Já bych strašně rád poděkoval magistrátu hlavního města Prahy za tuto konferenci, že vůbec proběhla. A samozřejmě bych strašně rád po po poděkoval Magentě Experience Center, která byla partnerem a díky které proběhnout mohla za ten nádherný prostor a za veškeré technické zázemí. Takže děkuji a na pár posledních závěrečných slov bych předal slovo Lence Skoupe, předsedkyni Toulcova dvora, který byl realizátorem. Tak naše konference se pomalu chýlí k závěru. Já ještě, než bych řekla pár posledních slov, tak samozřejmě ještě pořád máte možnost posílat nějaké dotazy ke konferenci jako k takové. Takže pokud vám ještě něco leží v hlavě, potřebujete na to odpověď, nebojte se, napište nám do četu, pokusíme se vám odpovědět. Takže to je první věc. Druhá na kterou bych ráda upozornila a poprosila vás, tím, že jste se účastnili konference, máme dotazník, který vám dneska pošleme. Potřebujeme, prosíme vás o to, abyste nám ho vyplnili a poslali zpátky. Je to pro nás důležité, je to pro nás zpětná vazba, je to pro nás možnost evaluace tady celé konference. Takže tohle připomínám, nejpozději prosíme v úterý, 9. listopadu pošlete vyplněné, ideálně vyplněné dotazníky zpátky. Jsou anonymní, nemusíte se bát, co si opravdu myslíte. Určitě vás nebude za to nikdo popotahovat a nám to vlastně umožní zlepšit dál naši práci. To, co by mělo zaznít a ještě nezaznělo, já bych moc poděkovala všem lektorům, kteří tady byli. Zvali jsme lektory tak, aby bylo vidět, že klimatická změna, reakce na klimatickou změnu a vzdělávání o klimatické změně je obrovsky široké téma a dá se pojmout z mnoha různých úhlů pohledu. A i podle toho vlastně tady byli dnes lektoři, takže ta škála. Lektorská ta škála pohledů byla opravdu velmi široká. Takže lektorům velké díky. A já doufám, že jsme vám, kteří sedíte na druhé straně obrazovky, přinesli to, co jsme chtěli. To znamená nějaké informace o tom, jak vzdělávat, proč vzdělávat. O klimatu, co si vlastně lidé myslí o klimatické změně a tak dále. Takže určitě jsme přinesli informace. Ale já doufám, že jsme vám přinesli i nějaké nápady a typy, jak vzdělávat a případně do čeho se raději nepouštět. A za mě osobně doufám a věřím, že jsme vám vnesli a vtlačili do žil obrovskou dávku motivace, nebát se tohoto tématu, pustit se do něj i ve výuce, ať vám připadá jakkoliv těžké, protože stojí to za to, jak už jsem tady měla já i při svém workshopu, cesta k udržitelnosti a ke klimatické neutralitě je cestou každého z nás. Takže stejně tak nás jako vaše. Mějte báječný den a pokud nejsou nějaké dotazy, zeptám se ještě do režie, nepřišly ještě nějaké dotazy? Ne, tak dotazy už žádné nemáme. Takže užijte si zbytek odpoledne, přemýšlejte o tom, jak učit a třeba budete mít nějaký výborný nápad a zítra už půjdete s novou vervou v žilách s novými nápady do školy a do toho, která k na výuce, výuku ke klimatické změně. Moc děkuji, mějte se báječně.